Vracíme se vám zpět z Orlové. Zrovna jsem vám ukazoval Orlovský Tower Bridge, který vede přes slavnou Temží, která už vyschla. Vzadu vidíte Tower. Trošku zašli, zatopený, rozbitý, ale v pohodě. Tady jsem jako malý chodil. Když dupete na most, tak dělal zvuky. Co je? Tak všechny zdravím zpátky do Javorníka, do Jeseníku. Pak vám někdy ještě uděláme stávat nějaké video. Chodcem, čiky.